Vzdělání má zásadní význam proto, aby byl člověk schopný orientovat se v dnešním komplikovaném světě. Některé příležitosti se neopakují. Magnólie jsou prvními jarními dřevinami s výraznými květy. Jsou nejen posly konce zimy, ale rovněž léčivé krasavice, potírající mnohé lidské neduhy. Přidáme se do za komplex divize. Není divu. Vždyť už jen představa milování s touto krasavicí plných tvarů vzruší nejednoho z nás. Hledám spolubydlícího na pokoj, na delší dobu i přes prázdniny. Na pokoji budeš bydlet kromě jednoho týdne v měsíci sám. To je ta láska. Budeme se bavit o tom, jak můžeme společně dosáhnout orgazmu. To doufám. Správné používání prstů může neuvěřitelným způsobem znásobit prožitek při předehře i samotném aktu. Pokud se naučíte správné techniky, úspěch máte zaručený. Předtím, než se pustíte do nácviku jednotlivých technik, měli byste se seznámit s několika základními pravidly, která jsou k dosažení úspěchu naprosto nezbytná. Začal jsem o tom snít až v průběhu puberty. Stále jsem snil o různých věcech, vždycky jsem chtěl být něčím výjimečný oproti jiným a rád jsem se stával středem pozornosti. Doma a ve škole mě za to neměli rádi. Jsi krásná. Jak holka zjistí, že to s ní kluk myslí upřímně? Přesně tuhle otázku jsem si položila, když jsem ho viděla s jinou. Partie je ti fajn, ale pokud jsi sám a měl bys oslovit někoho, kdo se ti líbí, tak se začneš cítit nejistě. Jsi trochu rozervaná a nevíš, jestli být single nebo šťastná v páru. Přemýšlej nad tím, co pro tebe znamená zábava. Vyrazit někam s kámoškama, bavit se na párty, poznávat lidi. To všechno přeci můžeš i se svým klukem. Stačí jen, abyste jeden druhého příliš nesvazovali. Pak si můžete užít oboje, zábavu i krásné chvilky ve dvou. Jedna lžička mletého zázvoru, jedna lžička mletého kořene ženšenu, jedna lžička z kořice, kousek vanilkového lusku, jedna snídka šafránu, jedna láhev brandy nebo rumu
ale ne tuzemského, který je příliš aromatický. Povzbudivě působí také alkohol, ale nesmí se to s ním přehnat. Jsem jako cigareta, zvyk, který po čase obtěžuje.